Vážené dámy a pánové, vítám vás u druhých dnešních aktualit a přeju vám krásný den naživo na mém YouTubeovém a Facebookovém profilu. První aktuality už můžete zhlédnout, už jsou navěšené na internetu. Vládní opatření okolo covidu jsou nezákonná. Požadujeme návrat k normálnímu životu. Pandemická pohotovost by podle ministra zdravotnictví Adama Vojtěcha za hnutí ANO měla platit minimálně do konce září. Sdělil, že o prázdninách se budou muset nosit v prostředcích MHD opět zdravotnické roušky, aniž by však toto opatření řádně zdůvodnil. Hnutí SPD s postoji ministra nesouhlasí. Návštěvy bazénu anebo restaurace v těchto horkých dnech mají být odpočinkem a nikoli, aby občané měli neustále obavu žít ve strachu nebo aby neustále žili ve strachu. Zda u sebe mají papír s tím správným razítkem. Navíc, nejvyšší správní soud označil hned několik protiepidemických opatření ministerstva zdravotnictví za nezákonná. Což otevírá cestu k tomu, aby provozovatelé restaurací či obchodů mohli stát žalovat a domáhat se odškodnění. Státu tak nyní hrozí, že podnikatelům bude muset dohromady platit i stovky milionů korun. Za to ponesou plnou odpovědnost vláda hnutí ANO a ČSSD. Celou dobu tvrdíme, že je potřeba provádět pouze cílená a nikoli plošná opatření, a to výhradně na základě zákona o ochraně veřejného zdraví. SPD požaduje návrat k normálnímu životu. A pojďme k druhému tématu. Stejně jako Orbán podporujeme odebrání pravomocí Evropské unie. Maďarský premiér Viktor Orbán minulý týden navrhl omezit pravomoci Evropského parlamentu. Národním zákonodárným sborům by tak přisoudil právo zablokovat legislativní procesy Evropského parlamentu, pokud by je shledali v rozporu s kompetencemi členských států. Hnutí SPD tento krok ze strany maďarského premiéra Orbána vítá. Viktor Orbán je jedním z mála politiků, kteří chtějí zachovat svrchovanost svojí země. Zastáváme názor, že by takto měl postupovat i premiér Andrej Babiš a premiéři států V4, tedy Polska a Slovenska. Evropská unie měla původně sloužit jako společenství volného pohybu osob, zboží, služeb a peněz. Stala se z ní ale postupně politická garnitura novodobých neomarxistů a globalistů, stělesněná v podobě nikým nevolených eurokomisařů a přeplacených byrokratů. Evropská unie postupně odebírá suverenitu jednotlivých států svými směrnicemi a nařízeními. Hnutí SPD jako jediná relevantní politická síla zastoupená ve sněmovně navrhuje přijetí zákona o referendu, který by umožnil našim občanům rozhodnout o vystoupení z Evropské unie. Vláda hnutí ANO a ČSSD nám však projednání tohoto zákona ve sněmovně dlouhodobě blokuje. A pojďme ke třetímu tématu. I díky nám se podařilo omezit kumulaci funkcí politiků. Sněmovna minulý týden i díky hlasům SPD změnila ústavu, ve které podpořila zavedení tzv. Klouzavého mandátu. Já jsem spoluautorem tohoto návrhu zákona. Člen vlády, který je zároveň také poslanec, tím pádem bude moci dočasně přepustit své místo ve sněmovně náhradníkovi. Nyní musí změnu ještě potvrdit Senát. Hnutí SPD je proti kumulaci funkcí a právě díky klouzavému mandátu se tak budou moci ministři naplno věnovat své funkci. Zavedení klouzavého mandátu naopak nepodpořili poslanci ODS, ČSSD a KSČM, kteří se při hlasování zdrželi, čímž dali jasně najevo, že jsou sběratelé funkcí a všech možných výhod z toho plynoucích. To je pro SPD nepřijatelné. A pojďme ke čtvrtému tématu. Opět na mě pořád útočí média, která jsou probruselská, jsou to nepřátelé SPD, který neustále manipulují a lžou. A ležím v žaludku co jiného, než náš český jarmark SPD. A pořád oni obtelefonovávají různé vybrané zemědělce, kteří jim potvrzují, že SPD to potvrzuje, že SPD bude prodávat ty základní potraviny na českém jarmarku za nereálné ceny. A já znova dokola všem
Všem vysvětluji, že za A SPD nic prodávat nebude, my pouze dáme ty stánky k dispozici zdarma zemědělským producentům. A řekli jsme jim, že si to můžou prodávat za ceny, jaké jsou pro ně výhodné, za jaké chtějí. A oni nám řekli přesně tyto ceny. Samozřejmě, ty média v čele se Seznam zprávami, jsou to ty různé deníky N a další, to jsou ta média, která jsou proti vlastencům a proti České republice, tak oni to tam pořád spochybňují a tak dále a tak dále. Ale je to tak, je to tak. A jsem rád, že i někteří už zemědělský producenti potvrdili, že jsou to ceny, za které prodávají nadnárodním hypermarketům. Takže tady aspoň vidíte ty marže nadnárodních hypermarketů a těším se s vámi na viděnou na českém jarmarku SPD. Samozřejmě ty termíny ještě ladíme, takže sledujte prosím www.spd.cz. Tam během července zveřejníme termíny ve všech krajských městech, včetně Prahy, kde budeme český jarmark ho realizujeme. Těším se tam také osobně na setkání a tam budu také. Ale podívejte se, jak ti novináři, kteří jsou proti SPD a proti vlastencům a proti České republice, zastávají tu politiku Evropské unie, tak jak neustále útočí na ten český jarmark, útočí na SPD zoufale, protože prostě ví, že nám tam přijde hodně lidí. Ví, že vás, občanů, tam přijde hodně, protože ty ceny jsou lákavé a my to máme jednoduché. Chceme ukázat v praxi, jak dobře a levně dokáží čeští producenti pěstovat a vyrábět. A jakým způsobem nám zahraniční řetězce a Evropská unie deformuje trh. Takže se těším s vámi na českém jarmarku a pořád teďka včera na mě útočili, v pátek na mě útočili, zase tady Seznam zprávy, běhali tady za mnou ve sněmovně s kamerou, to je ten redaktor Dolejší se jmenuje. Jo, to je takový ten, oni jsou tam taková, je to trojka nebo čtveřice redaktorů, Kubík, Dolejší, Šídlo a tuším, že je tam ještě jeden, kteří jediný program, v podstatě co jediný politický program, co mají, je vždycky pomluva prezidenta Zemana, pomluva Okamury a pomluva Andreje Babiše. A pořád dokola. My nemáme s Andrejem Babišem nic společného, jenom to říkám, že nic jiného nemají dokola. Takže se těším s vámi na jarmarku a pojďme k dalšímu tématu. Bude to pěkná akce, bude tam i program, bude tam i moderátor, bude hrát hudba. Takže to bude příjemné odpoledne. A další, teda poslední téma, jenom si připomenout ty volební komise. Že děkuju moc stovkám z vás, kteří už se přihlásili za SPD do volebních komisí, abyste nám pomohli pohlídat sčítání hlasů, pohlídat volby. Těch volebních komisí je asi 13 000, takže ještě chci vás poprosit znovu o spolupráci, aby jsme jich co nejvíc naplnili, protože to je ta v podstatě hlavní pojistka proti tomu, aby se hlasy nesčítaly nekorektně. Chceme si to pojistit. Takže každá parlamentní strana nebo každá strana, co kandiduje, tak má právo tam nominovat svého zástupce. Je to placená věc, stát to platí, to členství ve volební komisi, je to několik tisíc korun. Bude to druhý víkend říjnu, pátek odpoledne, sobota dopoledne a pak počítání hlasů. Takže prosím, kdo z vás by měl zájem se nám přihlásit za SPD do volební komise nebo vaši známí, příbuzní, přátelé, spolupracovníci, prosím, mrkněte na www.spd.cz. Nahoře je rubrika Volby 2021. Když to rozkliknete, tak je tam formulář. Ten formulář jednoduše vyplňte a už se vám potom ozvou z vašeho regionu naši členové SPD a domluví se s vámi na účasti ve volební komisi. Takže budeme moc rádi, když nám pomůžete. No a co ještě dodat? Znova zdůrazním, že už jsou to dnešní druhé aktuality. Ty první už jsou na mém YouTube a na mém Facebooku. No a přeju vám úspěšný týden, mějte se hezky a zase se těším naživo na mém Facebookem a YouTubem profilu tento týden.